Zdravím lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska uh, budeme pokračovat v tématu chodidla a ukážeme si, jakým způsobem cvičit na plochou nohu, jak podpořit cvičením příčnou klenbu a podélnou klenbu. Tak pojďme na to. První pomůcka, kterou si ukážeme, tak je masážní míček, který si můžete koupit v lékárně nebo ve zdravotních potřebách. Občas ho mají i ve sportu. Je to takzvaný ježek. Dělají se různé velikosti, takže můžete mít třeba takovouhle velikost a začnete tím, že budete projíždět tím míčkem celý chodidlo. Můžete to dělat buď to v sedu a, nebo klidně ve stoji, to je jedno. Takže takhle si promasírujete celý chodidlo podélně. A pak si promasírujete jenom tu příčnou klenbu, zatlačíte si tam na to a jdete až k prstům a pak si zkusíte vlastně krouživým pohybem projet krásně celou tu oblast té příční klenby a celou té nohy. Tak a můžete si to opakovat, jak chcete. Takže to je jedna možnost. Pak mám tady Mám tady další míček, taky s takovýma hrbolkama. Ten je trochu větší, ten můžete taky klidně použít. Takže zase válíte, válíte chodidlo po tom míčku, dopředu, dozadu, krouživěma pohybama. Pěkně. A samozřejmě musíte projet obě nohy. Jo, takže obě nohy. Tak, pak další pomůcka, když nemáte žádný míček, tak úplně ideální je vzít nějakou petlahev, spíš menší než větší a naplnit vodou, jako máme my tady. A dáte si ji na zem a budete si jezdit, budete si jezdit po té petlahvi. Takže krásně si masírujete chodidlo po té petlahvi. No, takže to je další možnost. Pak jsou uh, ještě takové různý uh, speciální povrchy, po kterých se dá chodit. Takže tady mám příklad nějakého ortopedického koberečku, takže je zase super po těch koberečkách šlapat. Tady je lepší si stoupnout a prostě ťapat po těch koberečkách. Uh, když uh, vám nevyhovují ty koberečky, nebo si je nechcete kupovat, tak stačí třeba do nějaký mísy nebo natáct si nasypat e, kamínky z řeky, co máte nějaký oblázky doma a vlastně ťapat po těch kamínkách. Kromě e, podpory e, chodidel pomocí různých povrchů, tak je, tak je důležitý e, ty chodidla trénovat vlastně nějakým posilováním. Takže zkoušet, zvedat zvedat prsty, zkoušet roztahovat prsty od sebe, zkoušet zvedat palec, jestli vám jde sám, jo, zkoušet malíček. Když vám ten malíček nejde zvedat, tak si ho namasírujte takhle, chytněte si ty zbylý prsty a pak zkoušejte ten malíček zvedat. Vlastně bychom měli mít pohyblivý všechny prsty každý zvlášť, takže to taky můžete zkoušet. No a pak výborný cvičení, vidíte, a že tady mám kapesníčky papírový, takže vynikající cvičení na příčnou klenbu, na podporu příční klenby, tak je vlastně, že si vezmete takhle papírový kapesníček, hodíte ho na zem a teď ho zkoušíte takhle tím chodidlem, těma prstama zvedat. Takže to je, to je takový dobrý, dobrý cvičení na podporu té příční klenby. Můžete samozřejmě zkoušet zvedat různé další věci. Můžete zkoušet zvedat kostičky, můžete zkoušet zvedat ponožky třeba nebo kusy oblečení. Fantazii se tady meze nekladou. A pro podporu příční a podelní klenby jako cvičení slouží taky právě chůze po různých površích. Co nejvíc choďte venku v létě bosky, pokud to jde, tak abyste chodili po různých kamínkách, po písku, trávě, šiškách, kořenech. Můžete zkoušet takové ty různé stezky, co se dělají, takzvané bosí stezky, který si můžete vyzkoušet na různých místech už, anebo si ji udělejte sami, ale prostě snažte se, aby to chodidlo mělo, mělo co nejvíc podnětů, aby se ta klenba podpořila. Takže to je taková inspirace, co dělat s plochou nohou. A samozřejmě existuje ještě spoustu dalších cvičení s různýma fyzioterapeutickýma pomůckama přímo u fyzioterapeuta. Tak držím palce, ať se vám a, vaše problémy s plochou nohou podaří vyřešit, abyste tím vyřešili i další problémy, které s tím souvisí, jako jsou bolesti, zád, bolesti, hlavy, migrény a spoustu dalšího. A ať vám ten váš základ drží, aby vám fungoval celý váš dům, celé vaše tělo. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, dejte si odběr, aby vám neuteklo další video, kde se budeme věnovat zase dalším problémům našeho těla dalšímu cvičení. Do komentářů mi napište, co by vás ještě ke cvičení na plochou nohu zajímalo. Mějte se krásně a budu se těšit příště. Ahoj!